My se setkáváme stále častěji s tím, že se překračuje hranice 8-hodinové pracovní doby. Že je snaha narušovat, prodlužovat a za úplně neuvěřitelný příklad v posledních vlastně i měsíců je, že například u horníků byla snaha prodloužit pracovní dobu z 8 na 10 hodin s tím, že jedou v té šachtě příliš daleko a že by se jim měla tím pádem prodloužit pracovní doba. Je to smutné, dokonce i v tom, že lidé nemají třeba ani 8 hodin spánku mezi směnami. Je snaha a je to neustále narušováno, že lidé nemají odpočinek mezi směnami a myslím si, že připomenout si to, za co dokonce lidé umírali ve Spojených státech před tím rokem 1890, tak je docela dobře si to připomenout, protože ty hodnoty jsou stejné i dnes v 21. století. A já jsem moc rád za Českomoravskou konfederaci odborových svazů, za odborářky a za odboráře, že vy všichni jste tady přišli v tak velkém počtu, je to moc milé a budu rád, když ten důvod budete hlídat, aby se nám opravdu nestalo, že v těch věcech ochrany zájmu zaměstnanců, důstojnosti k tomu zaměstnanci a mohu říct, že tento týden byl ještě jeden den, který má tuto spojitost a to, že za rok 2014 se 105 zaměstnanců a zaměstnankyň nevrátilo domů ke svým rodinám, protože zahynuli v práci. A myslím si, že v této souvislosti je dobré vědět, že člověk není tady pro práci, ale je tady hlavně proto, aby mohl slušně žít. A já jsem moc rád, že vláda, která je vedena panem premiérem Sobotkou, dělá všechno proto, aby sociální dialog se vrátil zpátky jako důležité téma a je důstojné jednání mezi zástupci odborů, zástupci zaměstnavatele a rád bych i u příležitosti 1. máje za to poděkoval.